Po roce zas na Balkáně, tentokrát Severní Makedonie a Albánie je naším cílem, tak jsme zvědaví, jaké nové dobrodružstvo nás potká, nejsme tu poprvé, tak nějak víme, co to čekat, ale vždycky se tam něco zajímavého objeví. Navíc máme mladou krev, je s náma Hugo, takže se už nemusíme bát ani medvědů, ani vlků. Prohryzat tou civilizací a už až jsme v horách. Ty vole, tu hořelo, to je spálené. Včera bylo kusko, trošku to odnesla brzdová páka, ale už jsme to tu narovnali pomocí štýlu ze smetaku. Z lopatky, to je náš nástroj na narovnání. Takže vypadá to, že mašina bude úplně v pohodě pojízdná. Oveny, utíkej. Lyžařské středisko v létě je docela jako zajímavá kulisa. Takové město duchu trošku. Nikde ani živáčka. Tady můžeš jet kam chceš. Potom si v podstatě jinde v Evropě můžeš nechat jen stát. Nic tě neomezuje. Nikdo není nasraný. Nikomu nevadíš. Svoboda. Jurek, potřebuji tu vodu na to kafe. Jo, počkej chvíli, teda střímuju rozsvíčku.
Rovnovina nás vole. Blata bylo víc jak 100 km, takže byla zábava na půl dne. Čau, koníčkové! Je frajeři venčí koňa, ty vole, neuvidíš, neuvěříš. Přijeli jsme dolů z kopcu na pivo do první lepší vesnice. Jmenuje se Vesčany a od hospodského jsme se dozvěděli, že tady je 1400 let stará tradice karnevalu, který ale probíhá v lednu. Ale zajímavé. Taky nám řekl, že jeho známý je správce místního muzea karnevalu, takže po pár pivech nás za nějaký směšný obnos vzal podívat se na exponáty, co tam mají. No a pak jsme šli ještě na pivo a podívat se trochu po okolí. Pušti tamo po svijetu, tako ne nosim, nekaj sakaš. Gledaš mi je... Как to se naziva? Ajvar. Ajvar? Ajvar. Ajvar. Makedonski. Ne je molzana torka. This not Debar No. and Blato. This not border and tourist Aha. region.
Debar? No možno. No. No, vidíš? With document Czech, Polak, No. American. Ja, tu no. No system. Aha. Albanian, Macedonia. OK. Tak na tomhle přechodu jsme nedostali šanci. Byl to sice příjemný chlapík, ale jen pro Makedonce a Albánce. Žádní turisti. Teď se posunujeme na jih pořád, tak na jihozápad už jako i k moři a už to začíná být vyprahlá krajina a horko je jak hrom. Hugo odmontoval asi o nějaký kamen čidlo stojanu, takže nám motorka nejede. Tyhle, tu je neuvěřitelné množství much. Asi 100 tun, ty vole. Spínač je tak kvalitně zapracovan do motocyklu, že v podstatě není možné ho nějak vyvléct. Povedlo se. Přilepíme k němu Amerikou magnet, který ho má spínat a vyřešené. To nás baví na Balkáně. Nikdo není nasraný, že nás vidí, nikomu nevadí, že se na motorce v horách, žádní ekoteroristi, pohoda. V albánské vesnici Gerbes je stejnojmenný restaurant a nahoře mají i pokoje. Paní měla super vychlazené pivko, takže jsme si jich pár dali, trochu víc a vlastně jsme tam zůstali na noc. I když se vesnice v posledních letech hodně vylidnila a zbylo už jen pár set obyvatel, na návsi furt zůstaly 4 hospody. No a tak jsme seděli a sledovali, jak jde život kolem.
té restauračce je všude plno nálepek offroadových skupin a výprav z celé Evropy. Jestli se teda někdy ocitnete v centrální Albánii, nezapomeňte se tam stavit. Je tam fakt super vychlazené pivo, výborné jídlo, čistá postel a ti manželé, kteří hotýlek provozují, jsou naprosto v pohodě. Muhammer nám dokonce na noc schoval motorky do garáže. Ahoj. Ty barábo. Dobrý humus, ty vole. Už jsme udělali nový. Takže bazén u hotelu Balkan. Ty vole, takový luxus si musíš dopřát, kamarád. Nejdřív chtěli zaplatit, ale pak nás nechali smočit koule zdarma a bylo to v klidu. Typek. Čau typku. Je ti teplíčko? Je mi boročka. No pojď, no. Dáme tě z cesty, víš, chlívku. Jsem musel vychcat, kladci mi trošku odjeli. Ale kde jsou ty vole? Jsou hodní synci, oni na mě počkají někde. Tu jsou.
tady more. Už vidíme more. Takže jsme dorazili k moři. Po horské etapě. Takže pohoda. A co říkáte chlapci na dnešní jízdu? Dnešní závěr byl krutý, moc krutý. Nekonečný, nemohli jsme se dočkat tady toho krásného moříčka. Tak. Už jsme mysleli, že pojedeme už po asfaltce, že už to bude nuda a ještě to bylo takové fajné nakonec. Jsme zpět. Po 1700 kilometrech cestou, necestou jsme se dostali do výchozího bodu, kde máme zaparkovaný car. Car. Jo. No je to no. Takže tak. Krásná práce. Pičo, tak jsme to... Je to tam. Enduro cesta za náma. Autocesta před náma. Jo. Dalších 1600.